Napříč všemi váhovými kategoriemi oktagonu je nejvíce bojovníků právě ve welterové váze. Jde o širokou škálu zápasníků světového kalibru a každý z nich se snaží probít si svou cestu k jedinému cíli – titulu šampiona. Ten ale po celou dobu existence vlastní nezpochybnitelný král divize David Růžový panter Kozma! Za 3 roky nenašel přemožitele, jenže nyní přichází kalibr, kterému ještě nikdy nečelil. Výzva, která je větší než všechny předtím. Surprise, surprise, I'm here now. Veterán UFC a držitel černého pásu v brazilském jiu-jitsu, který ještě nikdy v kariéře nebyl ukončen před limitem. David Kozma, vai ser porrada no beijo. Apollo, ty demente, nevím, proč furt opakuješ to, že se před tebou někam vstovával nebo že před tebou někam utíkám. This belt, need to put my shoulder, man. Let's go. Bitva o vysoké pozice se uskuteční také v polotěžké váze. Viktor Pešta, jeden z nejúspěšnějších domácích bojovníků, chytnul čerstvý vítr do svých plachet. Je to pro mě jeden z dalších zápasů, co mě může přiblížit k titulové šanci. Na své cestě se nyní musí popasovat s italskou výzvou a zastavit zběsilého Riccarda Nosiliu. Credo di poter vincere perché se no non avrei accettato questo incontro, quindi so di avere le mie chance. Sobotní večer rozhodne o osudech hned několika bojovníků. A co víc, završí ho zápas o to nejcennější. Titul šampiona. David Kozma na bojových sportech doslova vyrostl. Už v 6 letech začal s judem a když později přešel na MMA, vždy svůj styl z juda prosazoval. Po pár letech trénování v rodné Karviné přišla změna a David se přestěhoval za kariérou bojovníka do Prahy. Jsem neměl žádný tým kolem sebe, byl jsem tady úplně sám, nikdo mě netrénoval, trénoval jsem sám sebe. Mi zavolal Mára, jestli se nechci přidat k ním do gymu, že vytvářejí nový tým. No, to mám takový už spíše otcovský než trenérský vztah. Je to dlouhá cesta za náma. On vlastně už měl v tu době titul GCF, ale neuměl vůbec boxovat. Kozma musí být opatrný. Hodně zlepšil, přední ruku, ale pozor, levou nejtrefil, levou, pozor! Jak oni samozřejmě věděli, že David je děravej, nemá ten box tak dobrý, tak jsem se snažil vymyslet něco, čím by jim do toho vstoupil, čím by je prostě jako jim otrávil tu práci nahoru. Krásná pozice pro Davida, tvrdé lokty, a je konec. Tak Mára mě naučil ty lokty komplet jako stand-up a naučil mě být prostě všestranný zápasník a nejenom jednostranný. Davide, chtěl bys na konci roku mít titul šampiona Octagon MMA? 100%, já budu ho mít, já to vím jistě. Když David naběh do toho oktagonu, začali pak říkat, že má obávaný postoj díky těm loktům a těm agresivním výpadům. A skvělá přední znovu. Lokec otočky ještě navíc. Ale vypadá, že by mohl být konec. A taky, že bude. Tu dobu i ten Welter tam neměl nikoho silného, bylo ženě, kdo by nás jako mohl zastavit. Se mu nikdo nemohl tu dobu rovnat. David Holátko Kozma. Viděl jsem, že je na špičce Gábor a já jsem si byl jistý, že jsem lepší než Gábor a říkal jsem si, proč on je sakra takhle vidět a já nejsem takhle vidět. Hodně lidí si myslí, že Gábor top československá jednička, ale bohužel to jsem momentálně já. Samozřejmě jsem chtěl tu pozornost těch jako fanoušků, těch médií a tak jsem si dal růžovou barvu, protože jsem ji měl vždycky rád, vždycky jsem ji rád používal. Kdy v novinách vyšel článek, že Růžový panter jde do O2 Areny a zalíbilo se mi to a říkal jsem si, tak tu přezdívku si nechám, to ke mně pasuje. Myslím, že to byl přesně takový lék pro ty, kteří pocítili potom tu Davidovou tvrdost. Gábore, těž se do O2 Areny! Lokty! Před takřka 10 000 publikem ho čekal souboj o titul historicky prvního šampiona welterové váhy oktagonu. Tak uslyšíme zuč, anebo uslyšíme lokty. Růžového pantera, Pink Panther. A už je tady zuč.
Furt jsme čekali, kdy přijde ta nadlidská síla, o které všichni mluvili. Končili jsme kolo, kdy David na něm ležel a už si to tam připravil, že bude porcovat. Zkusit si dát nějaké ty údery, možná loket na závěr. Přesně ten tam padnul. Přišel a říkám, teď začni to druhý kolo, přidej víc úderů, začni víc tlačit. Šiatel se zařadil mezi jeho trenéry. V momentě, kdy jsme do toho vlítli, šlo to na to koleno a... Zápas končí tím nejhorším možným způsobem. V tomto utkání vítězí a prvním šampionem welteru oktagonu se stává David Růžový panter Kozma! Každý na to čekal, každý byl na ten zápas vydavý a skončilo to takhle nešťastným zraněním. Mrzí mě to, chtěl jsem to ukončit normálním způsobem. Davide, jsi šampionem ještě před zápasem, ať už to dopadne jakkoliv. Tě vyzval Pirát, říká, že je novým welterovým králem. Co ty na to? Ale já přijmu úplně každou výzvu, ale myslím si, že Pirát by si měl ještě vybojovat nějaký zápas 7-7, protože tam ještě nedokázal nic. Ale jestli mi ho dáte, je to na vás, já si ho dám. Myslím, že držiteľ pásu by mal byť poriadny chlap, ne žiadna Pamela Anderson v růžových gaťkách. Ta růžová Pamela ho v Ostravě prostě zmátí a přesto nejde vlak. Já jsem úplně nesnášel v té výzvě, to byl jako nejvíc nesympatický člověk snad z celého oktagonu a strašně jsem ho chtěl porazit. Pirát měl velkou rezonanci u fanoušků a všichni to chtěli vidět. Sázeli na to, že prostě toho Davida prostě rozstřílí. Jdeme na to 5 kol po 5 minutách. Kdyby to proběhalo podle mých představ, tak ho porazím v prvním kole. A je tam teď. Krátce doplazil ke kleci a velmi rychle stává. Ale on se prostě nedal ukončit, pořád se tam kroutil na té zemi, byl tam slizký jak had. Berzáda! No a ideme do 5. kola. No, tancuje na něm Čardáš, který si Pirát bude dlouho pamatovat. A šlo to až bohužel na body. Sice jako jednoznačně, ale každý zápas si ukončit před limitem. Tenhle zápas Pirát nevyhraje, nestane se novým králem. Šampionem se stává a stále zůstává David Růžový panter Kozma. A nevyšlo mu to, no, vyhrál jsem já a and still. And still, David Růžový panter Kozma, klobouk dolů, pane. Leandro Silva vyrůstal v nepříznivých podmínkách favely v São Paulo. Celé dětství a dospívání jeho i jeho rodinu provázela bída. A minha história de vida é a história como de muitos brasileiros. É uma história de superação, uma história de superação de problemas raciais e sociais. Mas resolvi não me vitimizar, resolvi ser o protagonista da minha vida. Eu cresci muito revoltado, né? Não conheci meu pai, morei em orfanato, então dentro dessa problemática eu cresci revoltadíssimo. Já roubei, fiz coisas ilícitas, andei com traficante também. Eu era do futebol, né? Mas o futebol acabou não me dando condições financeiras para continuar. Quando eu parei de jogar com 18 anos, tive 2 anos pensando muito em suicídio. E aos 20 anos, quando eu fui treinar jiu-jitsu pela primeira vez, o jiu-jitsu, o esporte me resgatou e me salvou, na verdade, né? E hoje em dia eu sou um dos melhores lutadores do mundo. Lutar para mim é importante porque através da luta eu consigo atingir os meus objetivos. Premiéru v oktagonu si odbyl na největší události domácí scény. Před vyprodanou O2 arénou s 20 000 fanoušky v hledišti čekal Apola favorizovaný polský bojovník Bryček. Málo kdy vidíme nastupovat bojovníka s maskou, ale Simpa Silva Buscapé se blíží oktagonu. Isso porque a luta para mim não é uma pressão, para mim é uma diversão, cara. Eu amo o que eu faço. Veterán UFC za Brazílii, Leandro Silva. Eu realmente me senti como um gladiador na época do Coliseu em Roma. Vrácený guard Leandro Silvy.
jak se Bryček krčí, už nechce dostat další na odkyt před celé břicho. Uskape trefuje, to jsou tvrdé údery, další na spodek, další levá. Bryček je v obrovských problémech, Uskape trefuje jak na střelnici. Tohle je šílené. Consegui impor o meu jogo, coloquei alguns elementos que ele não esperava, algumas variações de golpes, trouxe a vitória. Bryček dnes po dlouhé době prohraje. The winner is coming from the blue corner, Leandro Buscape Silva. Was Robert Bryček a tough opponent for you? I knew about him, but I'm training a lot, man. Yeah, I have a dream. I'm ready to make again a great fight. Pro svůj druhý zápas v oktagonu, který se měl uskutečnit v limitu do 80 kg, však Apollo nedokázal shodit na požadovanou váhu. 82,95, to je 3 kg přes. You have to be a professional, my friend. You said 80 kilos. How come you're 3 kilos over? Don't talk to me. Tomorrow I show you. Yeah, I wanna see. Yes, you will see. What's done with the weight? It's 3 kg over. To me, it's a surprise because my baggage no came now. Inside my baggage had the sweet clothes, everything. My baggage no came, you know. I'm so sorry about fans. I don't know. O tu váhu už nebudeme řešit. To byl nějaký zkrat zkušeného bojovníka, nakonec dal 80,8 a můžeme se těšit na vynikající souboj. Nová maska, že za tohle cením, protože to chtěl jeden baťužek navíc. Dobrá levá. A tvrdý roundky. Wow. Alex teď inkasoval. Tvrdé údery od Apola. Pô, eu abaixei a guarda na luta, eu dei queda, eu dei um knockdown no Leroy. Na verdade, eu brinquei com ele e trouxe a vitória. O que vocês querem mais? Co děláš? Všechno vidím. Simula zatiaľ pôsobí tak, že si je absolútne istý, že prvé dve kola išli na jeho stranu, preto stále dole ruky. Krásně uhnul Apollo a nachytal Alexe. Leandro Apollo Silva! My final the goal to fight against David Cosma. Hey, David Cosma, you can't choose hidden forever. You are the champion Octagon. I'm the first in the rank. Let's go. I have another goal. Hey, Carlos Vambola, after I get this belt, you are next, man. S Davidem trénujeme 3 roky spolu. Největší změna byla určitě v tom se přeorientovat na ty 5kolový zápasy. To byl asi zhruba ten největší problém. A vydržet to celý těch 5 kol v jednom tempu. No. Davida Kozmu čekala druhá titulová obhajoba a zároveň odveta s Mattem Kertésem. Ta se ale kvůli příchodu pandemie musela přeložit na jiný termín. Ten druhý zápas s Kertésem 3 dny před vážením zrušili. Celá příprava přišla úplně zbytečná. Já jsem ale pořád jako trénoval dál, věřil jsem, že to nějak prosadí tu výjimku. Kozma s Kertésem na sebe v podstatě trénují od ledna. Ty borci musí mít za sebou brutální měsíce, kdy museli opravdu dřít každý den na to, aby těch 5x5 udejchali. My se dneska dozvíme, jestli umí David ty svoje lokty a takedowny nejlíp na téhletý scéně, anebo jestli Maté se naučil něco nového, co ho zkrátka přes Davida přenese. Začínáme, buď rychlé překvapení, a nebo možná maraton. Tvrdá pravá, po které Maté měl určitě jiskřičky před očima a všechny byly růžové. A Maté teď vrátil úder. Dobrá leva. Pozor, šel tam hlavou hodně dopředu, měl jsem pocit, že se oba dva střetli těma hlavama. David ten zápas rozbíhá pomalu, což je nikdy i jeho nevýhoda. Nebej ty nešťastný hlavy, kterou samozřejmě rozhodčí neviděl, prostě nestopnul zápas, tak jsme vlastně projeli 2 kola, protože David 2 kola nevěděl, kde je. Takové lehce sporné situace, z toho zatím velmi dobře těží. Byla to jako šupa a celé první kolo jsem potom myslel vlastně na Jessiku Fletcherovou. Nechápu, co to bylo vůbec, jako Jessiku jako vůbec nemám rád, vůbec jako nesleduju a prostě najednou jsem na ní myslel celé to kolo. Ale je fakt, že u bodových je velmi těžké získat kolo ze zad. Myslím, že ho zachránila ta jeho obrovská zkušenost zápasová. Teď si na něj David nepřišel, ale dobrá, sadní a má spojené ruce za nohama. Kozma zkouší takedown v posledních vteřinách. Poslední úder je konec.
Zápas s Kertéšem mi ukázal, že musím pracovat na všem a že nejsem úplně senzační bojovník a že je pořád co zlepšovat. Všichni 3 bodoví. David, Big Panther, Kozma! Potvrdil svůj post šampiona welterové váhy a momentálně zažívá nejšťastnější období života. Teď čekáme miminko. Já jsem ve 4. měsíci, budu ho končit za chvíli, takže pokud všechno dobře dopadne, tak bychom měli v říjnu někdy být rodiče, no, tak vidíme. Tak já se na to strašně těším. Rozhodli jsme se, že chceme miminko. Určitě to je jako nejšťastnější období života, protože jako dítě jsem vždycky chtěl, je to něco nového. Jsem za toho neskutečně rád. Cara, eu gosto de tocar meu violão, gosto de ir na praia, assistir filmes também. Sim, eu sou cantor, compositor e estou me preparando para em breve lançar o meu primeiro álbum. Fazer uma casinha no alto do morro é tudo que eu pedi pra já. Sair dessa cidade, soltar o meu cachorro, fugir da... Na verdade, a história com a música já é muito antiga. Eu desde criança sempre gostei de música e quando eu jogava futebol, eu tinha um cavaquinho, comprei um cavaquinho, mas não sabia tocar. Depois que vim para os Estados Unidos, conheci uma professora que me ensinou e através dessas aulas eu aprendi a tocar violão. Hoje em dia componho, já tenho umas 40 músicas ali prontinhas para serem trabalhadas. Viver de frente pro mar, eu sei. Eu me sinto satisfeito quando eu consigo atingir os meus objetivos. E por quê? Porque isso me faz crer que eu realmente sou capaz de atingir todos os meus objetivos. O meu objetivo hoje é ser campeão do Octagon, mas como ser humano é ser melhor do que eu fui ontem. Na Floridě ve slavném American Top Teamu pomáhají Apollovi v tréninku na titulovou bitvu světové hvězdy jako Jorge Masvidal nebo Dustin Poirier. A preparação para a luta tá excelente, tá incrível, tô me sentindo muito bem. Cara, não tô preparando muita coisa diferente não, só tem uma coisa, mas não conta pra ninguém. Eu comecei um curso de balé, irmão, que eu vou mostrar na luta. Aqui, não, pô, a escola aqui de Oeste aqui é muito boa, né? Os caras aqui são muito bons de Oeste. E eu acho que o Apollo tá pronto pra ele em qualquer área. Eu espero que o Apollo bota o boxe dele para funcionar e manda um nocautão para nós aí. É o mental e o físico. Antes da luta, físico, tenho que elevar o meu corpo ao limite. E na semana da luta, que antecede a luta, mental com certeza, 100% mental. Mas eu tenho certeza que o Apollo consegue raspar ele ali, então eu acho que não vai nem conseguir quedar, né? Ele realmente foi o primeiro campeão do Octagon, mas ele nunca lutou com um cara que nem eu. Por isso eu tô falando, acabou o tempo do Cosma. Já foi o tempo dele, agora é o tempo do Apollo. Tô me sentindo muito bem, tô me sentindo pronto para ser campeão. Pro svou přípravu si šampion vybral gym Červoný smok v polské Poznani, kam odcestoval společně se sparingovými parťáky. Ale jelikož si uvědomuje důležitost zápasu, zůstal v Polsku sám ještě o týden déle. Láska k Backstreet Boys vznikla už dávno, ještě asi to bylo, nevím, to bylo třeba 10 roků nebo kolik. A vždycky jsem poslouchal takové ty chlapecké skupiny. Nejsilnější zážitek z Backstreet Boys mám, když jsem byl na koncertě v roce 2009 a já jsem si plásl s Brianem Littrellem a s AJem McLeanem, jako na to vzpomínám jako dodnes. A děláš taky něco jiného než míchaný vajíčka? To víš, no, jsou tam bílkoviny a potřebuju svaly na boskapého. No, to potřebuješ teda. A půjdu odpočívat, jo? A mám tě nejradši na světě.
Já tebe taky. V přítelkyni čekám i dítě, taky musím občas takhle zkontrolovat, jestli je v pořádku. Do tohohle zápasu mi to nakoplo hodně, protože vím, že už nebojuji jen za sebe, ale bojuji takhle za celou rodinu. A když vyhraju ten zápas, takže to mi to vlastně může posunout výš v kariéře. David trained here about 1 month, I think, together. It's good for them and good for us, so welcome. Každý příklad je potřeba někam odjet. Já jsem zvolil Polsko, protože jsou tady hvězdy, sedí mi to tady a jsem tady spokojený. Każdym treningiem widzę, że jest coraz mocniejszy, także myślę, że będzie na pewno dobrze przygotowany. David opponent prepare with a lot of stars, but I think we have a lot of stars here, so it's not a problem for him to beat him. Zápas je tady a si berem to v obhajoba, je to šampion, nemůžeme si vybírat. Bude to prostě jako nejtěžší soupeř, proti kterému jsem kdy stál. Jeden večer. Až 25 minut boje a 2 muži, kteří jsou ochotní nechat v kleci maximum, aby ze zápasu odešel jeden z nich jako šampion oktagonu. É bom lutador, por isso ele tá com o cinturão, mas o tempo dele já acabou. Vou quebrar ele na próxima luta. Nós vamos fazer agora, dia 29 de maio. Až ho porazím, tak ten titul bude mít ještě větší váhu a budu si ho o hodně více vážit. Poprvé jsem zápasil v oktagoně na Štvanici v roce 2019. Štvanice je narvaná po 33 letech. Byl to skvělý zážitek, já se na to těšil. Právě míří do oktagonu Viktor Pešta, veterán UFC. Viktor Pešta! Můj soupeř byl Mike Kyle, bývalý šampion WEC. No, Mike Kyle v očích neměl nic hezkého. Obrovské množstvo zápasov na straně Mikea Kyla. A tvrdá Pešta! Krásná zadní! A jde po takedownu, který také dokázal doručit. Dobře stává Peštovi, ale ten jej chce vzít pod sebe, leze mu dozad. Hodně se tam chytá klece. Brilnek, čo veľmi hlboko chytený. Konec. Stále konec. Absolutně. A myslím, že Viktor Pešta tento zápas zvládol absolutně skvěle. Viktor Pešta! Ten zápas konečně vyšel a vyšel parádně. Na tomhle smetišti je nový kohout a ovládne to tady. V momentě, kdy Viktor Pešta porazí někoho z těch opravdu na špičce v oktagonu, který jsou, a potom, jestli se k tomu prokoušeš a zasloužíš si titulový zápas, tak tě klidně seknu a hodím si přes pravý rameno druhý titul. Zápasí ve stejné organizaci jako já, tak by mi to dávalo smysl, ale teď zase se posunul váhu níž, takže kdo ví, jak to bude. Posledních, já nevím, 5 let si zápasil v 9-3 v momentě, kdy se přidám k oktagonu, tak najednou začneš vyhlašovat, že 9-3 na to je moc a že půjdeš do 8-4 a tak já nevím, jestli to je náhoda. Je fakt spousta daleko kvalitnějších soupeřů, s kterými si může Viktor změřit svoje síly, než je zrovna tenhle človíček. Tak jestli to chceš, tak ti tu tvoji kariéru trošku přibrzdím, tak tě klidně porazím v 93. Tak já se budu těšit. Na cestě do nižší váhy a po úspěšné premiéře v oktagonu dostal Viktor Pešta nabídku, která se neodmítá. Postavit se před vyprodanou O2 arénou Michalu Martínkovi v souboji o titul těžké váhy. Byl tady Michal Martínek, tak jsme řekli OK, vrátil se zpátky do těžké váhy. Bohužel to nevyšlo úplně podle mých představ. Tak pozor, Martínek trefil. Bylo to tvrdá rána, otřásl to se mnou. Na chvíli uspal Peštu a znovu dobrá. Martínek tohle úplně v pohodě vidí a znovu se vrací. A další tvrdá zadní. Nejdřív jsem myslel, že mi vyrazil zub, protože mi tady jako cítil jsem mezeru mezi těma zubama. Ukáže skvěle, další tvrdá leva. Tak v prvním kole Martínek šokuje celou arénu. Pak jak ten zápas pokračoval, tak jsem si uvědomil, že se mi točilo, že tam prostě něco chybí. Pozor, Viktor má něco z čeliští.
Snažil jsem se to nemyslet a prostě pokračovat dál, ale prostě to nešlo. Šahal si tam na čelist, vypadá to, že je konec. Začal jsem se pasovat a on mi vlastně zatlačil hlavu, otlačil tu bradu a úplně jsem cítil, jak mi ta čelist úplně vyjela. A tak jsem říkal, tak tohle fakt nejde. Takže jsem to odmával. Takže tam plive krev, nebyl schopen pokračovat. Staronovým šampionem se stává Michal Blackbird Martínek! Se mi podařilo porazit člověka, kterýho velice respektuju, jenom bych chtěl říct. Myslím si, že Viktor je jeden z nejlepších zápasníků, co tady kdy byl. Myslím si, že to také dopadlo, že to nemění nic na věci, že to je stále prostě obrovský, pro mě frajer. Potom mi to v nemocnici operovali mi to, mám tam 2 destičky teďkon. A údajně, když to sroste, tak mělo by to být stejně silný nebo ještě silnější, než to bylo, takže žádný další komplikace by s tím být neměly. Což samozřejmě je příjemný úraz, ale to prostě je součást toho sportu. Normálně zahojilo se to a všechno je v pohodě. V městečku Padova se na Viktora Peštu připravuje horkokrevný italský bojovník Riccardo Nosilia. La mia storia legata ai combattimenti è partita un po' in maniera strana perché ho iniziato col rugby fino ai 18 anni. Dopo 18 anni mi sono appassionato guardando dei video di grossi combattenti. Inizialmente ho iniziato con le gare principali, lottando, gare di grappling, di BJJ e dopo successivamente, siccome sono andato bene, mi sono andato al professionismo. Riccardo si allena con me, da me, nei vari posti che siamo stati da circa 10 anni. Ha cominciato con me da quando faceva rugby, poi è passato alla lotta, all'MMA e fino adesso. Riccardo è un grandissimo talento e l'ha sempre dimostrato nei suoi combattimenti di MMA sia in Italia che in Europa e oltre che essere poi un mio amico, per me è un privilegio essere un suo sparring partner. Il mio soprannome mi è stato dato da Francesco, che è il titolare della palestra, perché sostiene che all'interno del ring mi muovo un po' come uno zombie e quindi doveva essere un po' uno scherno, quindi per quello The Walking Dead, il fatto che mi muovo lentamente e sembro questo, insomma, che sembro uno zombie all'interno della gabbia. Riccardo è una persona estremamente gentile, anche fuori dalla gabbia, quindi è una persona assolutamente cortese ed è un ragazzo umile, che è una delle sue doti, insomma, principali che apprezzo maggiormente. Il lato sicuramente più forte di Riccardo è la forza e la potenza nella lotta. Il fatto di combattere è importante per me perché comunque mi mette alla prova, mi mette a prova me stesso, mi metto alla prova superando queste difficoltà, mi fa sentire bene, insomma. Il fatto di avere una difficoltà, di poterla superare con lo sforzo, con l'allenamento, mi fa sentire bene, mentalmente soprattutto. Na zápas s Nosiliou se Viktor připravuje v Americe po boku světových borců ze Stanford MMA a na cestě zpět do Čech si udělal i netradiční zastávku v bratislavském OFA gymu. Do Bratislavy jsem přijel proto, že jsem se vrátil z Ameriky o něco dřív, měl jsem ještě čas tady něco natrénovat. Jsme tady ubytovaný na hotelu v Bratislavě. S Viktorem Peštou trénuju od začátku jeho zápasnické kariéry, takže už je to dlouho. S Viktorom spolupráca začala vlastne pri natáčaní Octagon výzvy, kde bol môj rival, bol to tréner. Na konci sme vyhrali. Aj som to tušil, že vyhráme. Dávaj, poď! Dávaj! Bol som rád, že došiel vlastne do OFI, má tu fakt ťažké tréningy, tvrdé tréningy a dúfam, že to preniesie do zápasu a dúfam, že mu pomôžeme. Pripravený? Dávaj! Sekaj, dávaj! Raz, dva, tri, go! Take down! A ground and pound, poď! 10, 9, poď! 3, 2, 1, tak! Ty vole! Postav sa! Ruky hore jak víťaz, leží dokola. Ale poradný víťaz, ruky hore úplne. Jak Eiffelová väža. To je ono. Viktorové silné stránky by som považoval fakt dobrý wrestling, obstojné jiu-jitsu, výborná kondícia, rozmýšľanie, ale aj tie vôľové vlastnosti, že chce podľa mňa ten titul v tej 9-3 a pôjde si za tým.
No a tu už máme návrat Viktora Peštu po nepríjemnom zranení a poslednej prehre s Martinkom, kedy sa presúva do váhy do 93 kg. Poprvé jsem zápasil v polotěžké váze na Octagonu 20. Dnes ho preverí veľmi skúsený brazilský zápasník. Černý pás v brazilském jiu-jitsu a veterán UFC Ildemar Rayo Alcantara. Viktor se pustil do přestřelky. No takedown. Jsme na zemi tady, kde jsme to podstatně očekávali. Byl to, myslím, celý zápas v mojí režii. Tak tohle už se udělá. Potvrdilo to, co jsem si myslel, že zkrátka ta váha je pro mě ta správná. Tohle jsou tvrdé údery, Alcantara na to špatně odklepal. Je konec. Jednoznačně, dominantně a naprosto bez problémů. Vítězí Viktor Pešta. Viktor Pešta si vypisuje veľmi dôležitú výhru v svojej premiére vo váhe do 93 kg a vykročil správnou nohou v svojej túžbe stát sa šampiónom oktagonu v tejto váhovej kategórii. Myslím si, že ta 9-3 pro mě opravdu je dobrá váha. Myslím, že jsem to měl udělat už dřív. Připadal jsem si fakt silnej, rychlej, tvrdý. Všechno to sedlo dobře. Veľmi dobre spravil, že prešiel do tej 9-3, pretože tá ťažká váha to sú fakt nejakí dinosaury a v tejto 9-3 tu porobí veľké zlo. Nechci se nikoho doprošovat o zápas a Karel přede mnou utek do střední váhy. Momentálně jednička divize Attila Vek. Tímto bych ho chtěl vyzvat. Já chci bojovat s těma nejlepšíma. Sto preparando l'incontro, specialmente qui alla Padova Top Team, con i miei compagni di sparring, però molto spesso viaggio anche a Verona, all'ESMA, insieme a Pennini, che è un altro lottatore di MMA, e quindi sto cercando di muovermi il più possibile per sfidare i lottatori migliori in zona per prepararmi al meglio per questo incontro. Il segreto del suo successo, la dedizione, la grande volontà e le sue doti fisiche che comunque non sono indifferenti. E poi è una persona comunque che è dedita e precisa nell'allenamento e questo gli ha consentito nel corso degli anni comunque sempre di progredire e infatti i risultati lo hanno dimostrato. Io conosco Viktor Pesta perché mi è stato affidato in questo combattimento, quindi me lo sono studiato molto bene. Precedentemente non lo conoscevo, anche se in realtà è un atleta molto famoso e diciamo che me lo sono studiato in questo periodo, quindi sì, sta diventando una parte costante della mia vita ultimamente. Nejbližší Viktorův soupeř, moje plynná italština, samozřejmě nevím, jmenuje se Nosiglia, já si nejsem jistý, jestli se to tak čte nebo nečte. Přijde mi to docela slušný wrestler. Je to silný, výbušný zápasník, trošku mi připomíná vlastně sama sebe před pár lety, když jsem byl takový, taky rval jsem to hodně na sílu. Je to akože taký štýl nemoc priateľný, ale to sa mi na ňom ľúbi, že si vlastne nevyberá nejaké štýly, ale ide do každého zápasu. Dneska jsme měli trénink 5-5, jak jsme jeli. Fakt to fyzicky zvládá super. Nepochybuju o tom, že nastoupí v super formě a že toho soupeře porazí. Viktor Pešta bude usilovat o to, aby ve své nové váze v žádném případě nezaváhal a pokračoval v dobře rozjeté sérii. Bude si ale muset dávat velký pozor, a to hlavně na začátku. Nespoutaný Ital Nosilia totiž v zápasech na nic nečeká a jde si střemhlav pro ukončení. Tra le mie sensazioni riguardo questo incontro è una forte emozione perché non vedo l'ora di mettermi alla prova nel ring insieme a questo ottimo atleta. Bude nebezpečný určitě v agresivitě, výbušnosti. Je to nebezpečný divočák, talianský. Je třeba nezaspat ten začátek, od prvního gongu prostě být ve střehu a být připravený ustát tu bouři. Voglio dire a Viktor Pesta che sicuramente vincerà il migliore. Per quanto mi riguarda il migliore è Riccardo. Credo di poter vincere perché se no non avrei accettato questo incontro, quindi so di avere le mie chance. Myslím si, že vyhrá Viktor, má nějaký jasný cíl. Je to pro mě jeden z dalších zápasů, co mě může přiblížit k titulové šanci, což je něco, o co v téhle hře jde.